taková druhá otázka je, spousta lidí vám vyčítá spojitost s Pirátama. Pro mě to není problém, ale jako někdo říká, toho bych to starostu, ale proč jsou s těma Pirátama? Ale za prvý, tyhle volby potřebovali to spojení. Já jsem na Letenský pláni, 300 tisíc lidí, 250, bylo to rok 2019, listopad, a volili tam na nás, jako na předsedy, spojte se, ať nepropadají hlasy. Ten volební systém se trochu změnil, ale ne úplně. A ty malé strany jsou vždycky bitý na tom, že jsou malí. Ty větší mají šanci něco změnit. A ta koalice dohromady prostě smysl dává, oni jsou energický, máme nějakou zkušenost, shodneme se v nějakých 70% programu, udělali jsme dohromady program, za kterým si stojíme, a vždycky je možno v těch koalicích dát preferenční hlasem 4 kroužky, křížky, nebo co se dává tomu, koho chcete podpořit víc té koalici. Ty strany jsou tady furt, budeme mít samostatný klub, ale hlavně jako to spojení dohromady funguje, fakt.